Welcome to the jungle. Refresh. Tak bym miał działać pasik. Tady by se dalo kempovat úplně v klidu. No, nevím, kde. Normálně piva. Večera. To bude nějaký kvartky od medvěda. Jak to se jí skupat, že? Ale si to dáme ty vole jak? A na jarky čo to píšky? Ty bych to celkem nevymítali. Jo, jo, jo. Tak je 2 metry skupní voda. Tak ta voda vlastně musela být kvůr, že jo? Jak to vidíš, jak to je, že? Anybody here?
ta voda tohle, ten dostala ten kvásek, že? Tam na hodit proti. Ako veľakrát tie kamene zhrny a zdá, že ma tie úplne sú také tlusté. Padlo, to musel byť naraz.
jezdíš s těma kárkama?